Sedlák dobře pozičně. Čerešňák. Čerešňák pálí a Pardubice vedou 2-1. Ta rána prošla za záda Petra Kváči. A Petr Čerešňák tedy vrací vedení na pardubické hokejky. Je dobrá poziční hra Sedláka. Čerešňák naznačil, vypádal, podle mého tam teď Sedláka nebyla. Petr Čerešňák opravdu označen jako střelec branky. Podobně jako v první třetině, tedy nakonec i v té druhé části hry Pardubice dávají, řekněme, rychlý úvodní gol.